Pojďme si chvilku vyprávět o Entech. O nejstarší rase, která kdy chodila po světě jménem Arda. Téma Entů je celkem rozsáhlé, a tak jsem se vyprávění o nich rozhodl rozdělit do několika částí. Sám ještě nevím, o čem přesně bude druhá, případně třetí část, ale tahle první bude o jejich vzniku. O tom, jak se Enti dostali právě na Ardu. Jestli budou dvě, tři nebo čtyři části, to ještě nevím, ale jako poslední video o Entech bude pravděpodobně to, které se bude jmenovat Kompletní příběh Entů, kde v podstatě spojím tahle videa do jednoho. Pokud se tedy chcete dozvědět více o Entech, sledujte tenhle kanál, protože v následujících dnech tu o Entech přibudou ještě minimálně dvě videa. Tohle i další příběhy vám přináší e-shop loremasters.store, kde si můžete koupit nejen všechny knížky, ze kterých se pro tyto příběhy čerpá, ale také spoustu tématických a sběratelských předmětů. Odkaz na e-shop loremasters.store najdete v popisku videa. Enti. Nejstarší rasa na Ardě. Často si slovo starý nebo prastarý spojujeme s určitou moudrostí, což Enti splňují. I když ne tak úplně. Enti nebyli vždy těmi rozvážnými a moudrými pastýři stromů. Oni Enti, které můžeme znát z Pána prstenů, ušli dlouhou a strastiplnou cestu, která však začala ještě dávno předtím, než po světě chodili hobiti, lidé a elfové. Tady asi úplně nemůžeme říct, že Enti byli první rasou, která chodila po Ardě, protože první byli samozřejmě Valar a Maiar, duchové Ainur, prakticky božské bytosti, které na Ardu sestoupily z nadpozemského a netělesného světa. Máme tu pak ještě extrémy a výjimky, jako byl třeba Tom Bombadil nebo bezejmenné věci na dně Mórie. Jejimiž tunely se pak ze dna Mórie vymotali Balrog s Gandalfem. Enti však byli první, řekněme, pozemskou rasou, o které toho víme dostatek a která je celkem rozšířená natolik, abychom o ní mohli déle vyprávět. Enti se tak dají považovat za první nebožskou rasu, která kdy svobodně chodila po Ardě. Samotný vznik Entů je dílem Eru Ilúvatara, nejmocnější božské entity ve světě profesora Tolkiena. Tady pokud se už trochu vyznáte, nebo jste třeba shlédli pár mých videí, tak víte, že Eru Ilúvatar jasně plánoval, že se na zemi nejprve probudí prvorození elfové a po nich lidé. Koňas, jak je tedy možné, že tedy nejprve stvořil Enty? Vysvětlím. Do Eruova plánu totiž hodil vidle Vala Aulë, kovář Ardy a patron všech řemeslníků. Ten, jak koval v jeskyních nádherné věci, kterými by vyzdobil nový svět, zasteskl se mu a chtěl si, tak jako Ilúvatar vytvořil své děti, tak Aulë chtěl mít někoho, koho by miloval. Chtěl mít někoho, koho by učil své moudrosti a svým řemeslům, když na Ardě ještě nebylo žádných jiných tvorů. Byl nedočkavý a nechtěl čekat na probuzení Ilúvatarových dětí. Aulë si tak podle své představy vytvořil 7 figurek. 7 malých postav, které vytvořil silné a nepodajné. To hlavně z důvodu, že se tou dobou stále vznášela ve vzduchu Melkorova zlá síla. Tyhle figurky ale vytvořil Aulë tajně. Bál se totiž, že by ho ostatní Valar odrazovali, a nebo dokonce, že by ho kárali. Ilúvatar ale Aulého záměry znal a v hodině, kdy Aulë své dílo dokončil a začal své výtvory učit jazyku, který pro ně vymyslel, promluvil k Aulému Ilúvatar a následovalo to, čeho se Aulë nejvíc bál. Ilúvatar mu vynadal za to, že jen on může stvořit život a že i kdyby se Aulému dílo povedlo, ony výtvory by nikdy neměly svobodnou vůli a dělali by jen to, co by jim Aulë zrovna přikázal. Nakonec se tak kovář zastyděl, rozpřáhl své mocné kladivo a chtěl svůj milovaný výtvor zničit. Když zvedl ruku a zatěl svaly v mocný úder, plakal. Než ale jeho nástroj dopadl na svůj cíl, Aulë svůj pohyb zastavil a všiml si, že ačkoliv jim to nepřikázal, malé postavy se začaly krčit a bát jeho kladiva. V ten moment jim totiž Ilúvatar vdechl život. V ten moment vzniklo 7 otců trpaslíků. Aulë se radoval a s omluvou prohlásil, kéž Eru požehná mému dílu a opraví je. Na tomu ale Ilúvatar odpověděl, že nic opravovat nebude a že takové, jaké Aulë trpaslíky vytvořil, takový prostě budou. V dobrém
i ve zlém. Jen jednu podmínku Eru měl, než k Aulému domluvil. Nechtěl, aby Aulého dílo předběhlo to jeho. Ilúvatar nestrpěl, aby byla nedočkavost odměněna, a tak řekl Aulému, že se jeho trpaslíci probudí až po Ilúvatarových dětech. Aulé souhlasil a tak uložil 7 otců trpaslíků na různá místa pod zem, aby tam spali, až dokud nepřijde jejich čas. Tak my ti, Koňas, děkujeme za příběh o trpaslících, ale tohle má být přeci o entech. Nebojte, nebojte, dostáváme se k tomu. Důležitou roli tady totiž hraje fakt, že Aulé vytvořil trpaslíky tajmo, bez rady či pomoci jiných vala. Nevrlá z toho pak byla pochopitelně jeho žena. Aulého manželkou byla Valie Yavanna, dárkyně plodů, úrody a strážkyně všeho živého. Tihle dva tvořili velký kontrast, jelikož Yavanna byla něco, co bychom my dnes asi nazvali jako ekomatka, a Aulé byl pak naopak industriální magnát. Ona milovala přírodu a on řemeslo. A tím, že Aulé vytvořil trpaslíky sám, promítl se do nich jen jeho charakter. Jeho výtvory tak postrádaly lásku k ostatním Valar a k tomu, co oni milovali. No a když se to Yavanna dozvěděla, vytušila, co to znamenalo. Přistoupila tak k Aulému a pravila. Eru je milosrdný. Vidím, že se tvé srdce raduje. A právem. Vždyť si dostal nejen odpuštění, ale dar. Ale protože si svou myšlenku přede mnou tajil, dokud si ji neuskutečnil, tvé děti budou mít pramálo lásky k věcem, které miluji já. Budou milovat především věci, které udělají vlastníma rukama, tak jako jejich otec. Budou dolovat v zemi a nebudou si všímat toho, co na zemi roste a žije. Mnohý strom pocítí zuby jejich nelítostného železa. Aulé však odpověděl, to bude platit i o Ilúvatarových dětech. Budou přeci muset jíst a budou stavět. A třeba, že mají věci z tvé říše cenu sami v sobě a měli by cenu, i kdyby neměli přijít žádné děti. Eru dá vládu jim a oni budou používat všechno, co na Ardě najdou, třeba že podle Eruova záměru, ne bez úcty a ne bez vděčnosti. Yavanna jakoby nemohla uvěřit tomu, co slyšela, a šla se zeptat pána Ardy, Manvého, zdali to, co říkal Aulé, je pravda. Zdali všechny její a ne jen její výtvory, nad kterými se nejen ona tak lopotila, budou prostě k dispozici Ilúvatarovým dětem, kteří s nimi budou moci dělat to, co budou chtít. Manvé jí řekl, že tak jest, ale že to ona přeci už dávno ví. Byla součástí písně Ainur a spatřila svět takový, jaký má být. Nakonec se jí ale Manvé optal, co by si tedy pro sebe vyhranila, co je jí z její říše nejdražší. Yavanna odpověděla, že každá věc má svou cenu a jedna věc přispívá k ceně jiné věci, ale že nejvíc její srdce tíží flóra. Fauna, ta ačkoliv je stejně živá, dokáže alespoň utéct, ale flóra, ta roste na jednom místě a má hluboké kořeny. Kéž by tak stromy mohly mluvit za všechno, co má kořeny, a trestat ty, kteří jim křivdí, řekla nakonec. Manvé to viděl jen jako zajímavou myšlenku, ale Yavanna se oháněla tím, že to není jen myšlenka, ale že to viděla v samotné písni Ainur, že takhle to prostě mělo být. Manvé nad tímhle pak dlouho přemýšlel a když pak unavený usnul, ve snu mu Ilúvatar ještě jednou zjevil píseň Ainur. Tentokrát ale Manvé viděl části, které předtím přehlédl. Potom, co se z tohoto snu Manvé probudil, sestoupil k Yavanně, sedl si vedle ní pod dva stromy a řekl. Domnívá se snad někdo z Valar, že jsem neslyšel celou píseň do nejslabšího zvuku, nejslabšího hlasu? Hle, až procitnou děti, procitne i Yavannina myšlenka, povolá zdáli duchy a ti vyjdou mezi Kelvar a Olvar. Někteří se tam usídlí, budou ctěni a jejich spravedlivý hněv bude obáván. Na čas, dokud budou u moci prvorození a dokud budou druhorození mladí. Nevzpomínáš si však nyní komentáry, že tvá myšlenka nespívala vždy sama? Nesetkala se snad tvá a moje myšlenka? Takže jsme spolu rozletěli jako velcí ptáci, kteří se vznášejí nad oblaky. I to se stane dík Ilúvatarovi. A než procitnou děti,
vyletí na křídlech podobných větru, orly, páni západu. A tak vznikly nejen vznešení orly, ale také pastýři stromů, tedy enti. Jak jsem říkal na začátku, tak tohle byla první část vyprávění o entech, a sice příběh o jejich vzniku. V tom dalším díle pak bude tohle video, obsah tohoto videa shrnout do jednoho nebo dvou odstavců. Každopádně, pokud jste vydrželi až sem, tak se vám tyhle příběhy asi líbí. Tak proč nedat palec nebo odběr, že ano? Taky budu moc rád, když se kouknete na e-shop loremasters.store, anebo pokud podpoříte přímo tento kanál a tyhle příběhy pomocí tlačítek pod videem. Všem těm, kteří už členy tohoto kanálu jsou a nebo jinak přispívají, moc vám děkuji.